Xbox Series X vyšel 10. listopadu 2020 a přinesl řadu novinek a vylepšení oproti Xbox One X. A v tomhle videu se podíváme na to, jak je na tom Xbox Series X po třech letech a jestli se konzole vůbec vyplatila. Začneme asi tím nejdůležitějším a tím jsou hry. Bohužel Xbox Series X nevyšel se žádnou hrou, která by ukazovala sílu konzole, jako tomu bylo u PS5 se Spider-Manem. Ale i přesto se Xbox Series X solidně předvedl u stávajících her, kde se předvedl vylepšením s větším rozlišením, anebo že hry nabídly více FPS. No a co se týče exkluzivit, tak za poslední roky jsme se doškali Forza Horizon 5, což za mě osobně je jedna z nejlepších závodních her posledního desetiletí, dále Microsoft Flight Simulator, tady asi úplně nemusím vysvětlovat, o čem tady ta Hra je. A nakonec jsme se konečně dočkali Halo Infinite, které původně mělo víc co konzoli Xbox Series X, bohužel se to trošku odložilo. No a v tomhle pokračování Master Chiefa jsme se dočkali skoro otevřeného světa, který je úžasně zpracovaný a obsahuje i poměrně zajímavý příběh. Bohužel multiplayer hráči ale moc dobře nepřijali. A ano, nejsou to jediné exkluzivky, pak jsme tu měli takový ty menší, typu Psychonauts 2, Grounded, anebo nedávno vydaný a celkem dost úspěšný High Fire Rush, nebo dokonce i Minecraft Dungeons, anebo Gears of War Tactics. Všechny tyto ty hry jsou fajn, jsou zábavné a jsou zajímavé, ale není to taková ta AAA exkluzivka jako třeba Forza nebo právě Halo. A tohle všechno, tak jsou všechny exkluzivní, v úzovkách exkluzivní hry, které jsme za poslední tři roky dostali. No a teď se mrkneme na to, co nás v následující měsíce nebo roky může čekat. 2. května tak nás čeká kooperativní upíří střílečka Redfall od studia Arkane. Tady ta hra mi hrozně připomíná kombinaci Far Cry a Left 4 Dead. Upřímně se na tu hru nějak extra netěším, ale bude celkem zajímavý si ji vyzkoušet. Následně na to by se od Bethesdy měli dočkat dlouho očekávaného Starfieldu. Starfield je vlastně nová IP od Bethesdy za posledních 25 let, takže do této hry se skládá určitě spoustu naděje a očekávání. Gears of War 6 zatím nebylo oznámeno, ale je nám jasný, že studio Coalition pracuje na dalším dílu z této série. Další hrou tak je remake Perfect Dark. Tady asi nemusím nic moc vysvětlovat, protože zatím o té hře nic moc nevíme, jenom to, že to je remake původní špionážní akce s názvem Perfect Dark. Pak víme, že Machine Games pracují na hře Indiana Jones a ke konci roku by měl vít Hellblade 2. Pak nás následně na to čeká další díl Forzy Motorsport a u Obsidianu tak víme, že pracují na Out a Outer Worlds 2 a s tím, že Wow by měl výjít příští rok. No a poslední oznámenou hrou tak je State of Decay 3. No a pochopitelně nesmím zapomenout na Fable. A všech těch her, tak by se měli dočkat následující měsíce, potažmo do dvou let. No a mimo exkluzivky, tak hry od ostatních vydavatelů, tak Xbox dokáže rozjet v 120 fps -kách s upskalovaným 4K, nebo v 60 fps -kách ve 4K, -čku. dokonce konzole dokáže i ray tracing. Ale většinou, když má hra ray tracing, tak tento grafický mod tak vám poběží 130 FPS kam. Ne vždycky, najdou se i výjimky, typu Fortnite, Call of Duty a tak dále, ale z 90% budete hrát na 30 FPS. Takže co se týče chystajících her nebo i stávajících, které na Xbox Series X už běží, tak konzole má co nabídnout. Ale ta nabídka těch exkluzivních her, které jsme za necelé ty tři roky měli, měla být daleko větší. No a když se podíváme na funkce, které Xbox Series X přinesl, tak asi nejzásadnější funkcí a nejzajímavější tak byl Quick Resume, který vám umožňuje plynule přepínat mezi hrami v rámci sekund, a to na pozici, kde jste v té dané hře naposledy byli. A tady tato funkce je naprosto super a v praxi i taky suprově funguje, jen to má jeden takový menší háček. A to to, že nesmíte hrát hry online, anebo hry, které se neustále připojují k serverům. Protože pokaždé, když si hru přepnete, tak vás to od těch serverů odpojí. Jako chápu, že na připojení serverů stačí dalších pár sekund, ale je to takový trošku otravující a nejvíc tuto funkci využijete při hraní singleplayerových her. Další funkce, nebo spíš vlastnost Xboxu Series X, tak byla Velocity architektura, která je výjimečná v tom, že konzole má v podstatě dvě základní desky. A díky tomu by streamování dat mělo být daleko rychlejší, než kdyby konzola měla základní jednu desku. Zároveň konzole obsahuje čipy z řady RD na 2 s 12 teraflopy. Což znamená, že papírově by konzole ještě pomocí FSR, protože co by nevěděli co je FSR, tak vám to umožňuje hrát hru v nižším rozlišení, ale obraz upscalovat do vyššího a tím se vám zvýší FPS. -ka. Tak pomocí tohle všeho by měla být konzole schopná rozjet hry s ray tracingem v 60 FPSkách. Bohužel se to tak ale v většině případech neděje a to z několika důvodů. Jedním z nich je ten, že spoustu her se stále vyvíjelo pro Xbox One a vlastnosti nových konzolí vývojáři tím pádem nemohli využít naplno. Druhým a hlavním problémem tak je ten, že se většina her vyvíjí hlavně pro méně výkonný PS5 s lehce odlišnou architekturou, protože PS5 má většinový podíl na trhu. Je to zhruba 80-20% praxi to například vypadá tak, že nový Assassin, který se teď vyvíjí, tak se pravděpodobně vyvíjí hlavně na devkitu PlayStation 5. Tím pádem ta hra bude 100% optimalizovaná pro PlayStation 5 a to, že Xbox Series X je výkonnější, tak tady v tom vůbec nebude poznat. A posledním důvodem je ten, že vývojáři zatím neumí optimalizovat svoje hry pro nové konzole tak dobře, aby jejich hardware mohl na 100% využít. A to se zároveň váže i k tomu předchozímu bodu. Kdyby ty hry byly od začátku vyvíjeny na Xbox Series X, tak by se třeba dočkali i toho, že některé hry by jely v 60 FPS s ray tracingem na Xboxu a na PlayStation 5 by ta samá hra jela s ray tracingem jenom na 30 FPS. Technicky je tohle to a ten hardwareový a výkonnostní rozdíl mezi těma dvouma konzolama tak tenhle ten scénář umožňuje. A z prodejního hlediska to pro vývojáře nedává smysl, protože jestli by udělali verzi hry, která na PS5 se poběží hůř než na Xboxu, potenciálně by se připravili o daleko větší prodeje. A to právě kvůli tomu, jak už jsem říkal, že PS5 nebo PlayStation obecně má na trhu daleko větší podíl než Xbox. A i když to může znít tak, že jsem na straně Xboxu, tak ne, nejsem. Mám obě dvě konzole a toto, co jsem tady říkal, tak jsou čistý fakta. Zároveň v tomto videu ty dvě konzole nesrovnávám. Jenom říkám, proč některé hry na Xboxu běží s ray tracingem na 30 fps, i když ta konzole by to třeba zvládla navíc. Takže, vyplatilo se teda Xbox Series X kupovat? Za mě určitě ano, ale 100% ne jako já v den vydání, protože ze za začátku ta konzole opravdu nic moc nenabízela. Ale když si vezmu v potaz, že skoro dva roky ty konzole nebyly k dostání, tak jindy to ani nebyla možnost. Každopádně bych teď řekl, že je ideální čas na to si konzoli pořídit, protože budoucnost téhle konzole vypadá opravdu zajímavě a po těch necelých třech letech se opravdu začínáme dočkávat next gen her a next gen prvků ve hrách. Jako neříkám, hráli jsme hry, které měly 120 fps a hráli jsme hry s ray tracingem, ale nikdy to nebylo dokonalý. Vždycky tam prostě byla nějaká chyba, vždycky tam něco tomu prostě chybělo. A teď to vypadá, že opravdu ty hry začnou využívat ten hardware pořádně. Každopádně se hrozně těším na to, co nás následující roky čeká a taky se hrozně těším na to, co tady na tohoto video budete říkat vy. Váš názor bych vás ještě tak poprosil napsat dolů do komentářů a já doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like, odběr a taky dělat ty věci. Však to sakra všichni zdáte. Tak jo, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Alpha. Requesting, record at my location! I'll be advanced to you in the I got one! We lost Alpha! Our UAV is orbiting the area.